reality. Nejsou tedy realitou samou, pouze jejím popisem. Měření je náhodný proces, který dokáže nenávratně změnit stav částice. Fyzikální principy probíhající ve stejném čase na stejném okolí mohou být ovlivněny ději, které probíhají ve stejném čase na nekonečně malém okolí. Působení se nemusí šířit konečnou rychlostí. Ahoj, jak se máš? Jak se máš? Jak se máš? Jak se máš? Každý den se na tu otázku ptáš. A máš vůbec zájem slyšet odpověď? Změť prázdných slov pro slov to nebude. Pro slova jsem spíše proti slov dnům, které tak krátké byly, na ně jsme zapomněli a žili jsme je vůbec? Jsem ve stavu. Mám polohu, mám hmotnost, rychlost, tak teda nějak klasicky existuju. Okolí ovlivňuju, ale ne manipuluju. Maluju, miluju, působím, stojím. 49 stupňů severní šířky a 13 stupňů východní délky. Hmotnost se neříká, ale vážím si vás všech těch dnech, snech, které tak krátké byly, na ně jsme zapomněli a žili jsme je vůbec? Sázka, tak jednoduchá otázka, takže je ta kočka mrtvá nebo živá? V krabici žijící nebo taky ne, že jo? Zobrazeno, už pár minut jsem neodpověděla, znamená to, že je mám méně ráda? Jsem ve stavu, mám polohu, mám hybnost, ale čím víc vím jedno, tím méně druhé. To, co se mnou bude, je pouhá pravděpodobnost. Ničím si nejsem jistá a všechna místa na světě nejsou tak daleko. Nejsou tak vysoko, nejsou tak, dokud se nezeptáte. Na, tady máš kus reality do svého života. Jak máš se, jak máš se, jak máš se, ptáš se a znáš se. A znáš mě? V poznámce na poslední stránce máš odpověď, tak hned si ji nalistuj a stůj a přemýšlej další noce zlej a pak zavolej. Jaký ten život krásný, úžasný, čas těžký, lehký, komplikovaný, zbláznění a samé snění, ale o tom až jindy. Teď je řada na mě. Odpovídám. Dobře, dík. Co ty? Mamo! Abyste mě poslouchali.